Milí Olomoučané, obyvatelé města v budoucnosti, tuto listinu vkládáme do nově opravené kupole věže tzv. Makovice Červeného kostela v Olomouci jako připomínku naší doby, v ní žijeme, tedy přelomu druhé a třetí dekády 21. století. Kovová pouzdra s poselstvím pro příští generace. Obsahují nejen dokumenty a předměty z dob založení kostela a z 80. let minulého století, objevené nedávno ve věži, ale nově i svědectví o naší současnosti. Vybrali je a společně uložili do schránek zástupci vědecké knihovny a Olomouckého kraje. Otevřít by se měli nejdřív až za 100 let. Vybrali jsme nějaké dokumenty, které se týkají vědecké knihovny, jako je výroční zpráva, časopis Krok, který vydáváme, zároveň periodika z současnosti z regionu i celorepubliková periodika, výběr současných mincí, upomínkové předměty na výročí knihovny, dále je tam například respirátor jako doklad doby. My jsme se nakonec s kolegy domluvili, že ty originální dokumenty s výjimkou těch tiskovin a podobně tam vkládat nebudeme, že se pořídí jejich faksimile a že budou uloženy vlastně v archivu vědecké knihovny, které také vlastně stejně jako náš archiv významnou paměťovou instituci. Já jsem podobnou zkušenost ještě předtím neměl, tak jsem zvědav, co za těch 100 plus let ti naši potomci na to budou říkat. Původní tubus vyzvedli historici z Makovice věže v rámci rekonstrukce Červeného kostela letos v srpnu. Schránka tam byla uložena při dostavbě v roce 1902 a pak poprvé a naposledy otevřena a doplněna až při opravách v roce 1988. Pro mě bylo velmi potěšující, že jsme našli de facto doklad o tom založení, o tom základním kameni, a to mě jako historika velmi potěšilo. Na základě toho jsme se rozhodli, že pro budoucí generace jednak vložíme to, co vlastně tam bylo, ty dokumenty, plus přidáme poselství pro budoucí generace. Nechybí medaile z dětské olympiády, fotografie či plán oprav. Zaměstnanci vědecké knihovny chtěli do tubusu vložit symbolicky i trojrozměrnou knihu. Ta se tam ale nevešla. Naopak slivovice z osobního archivu archiváře Koudely vklouzla dovnitř zcela snadno. To je vlastně mého stálého dodavatele ze Štěpánova. A já, vzhledem k tomu, že mám poměrně velké zásoby, říkal jsem si, proč ne, no. Uvidíme, jestli někdo bude mít odvahu po těch 100 letech to teda ochutnat. Schránky budou do Makovice věže uloženy v nejbližších dnech a my se pokusíme být s kamerou u toho. Proměna Červeného kostela v Krajské kulturní centrum skončí příští rok.